Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abychom vás přivítali na dnešním webináři Acronis s názvem Představení Acronis Backup Advanced for PC a ne jak na pokročilé zálohování stanic. Mé jméno je Aleš Hock a dnešním webinářem vás budu provázet. Spolu se mnou je tady kolega Honza Ptáček, který nám udělá ukázku produktu Acronis Backup Advanced for PC a bude pomáhat s odpověďmi na techničtější dotazy. A co nás v tom webináři dneska čeká, tak jednak se teda nejdříve trošku teoreticky podíváme na možnosti zálohování stanic, zkusíme to projít co nejrychleji, pak teda bude na řadě ukázka nastavení správy a instalace Acronis Backup Advanced for PC. Potom si odpovíme na dotazy, které tady přijdou, které nám pošlete. Pokud vás cokoliv zajímá, cokoliv chcete vědět, něco nefunguje třeba tak, jak má, nebo potřebujete pomoc s nastavením, pište tady do pole questions a my potom na ty otázky nebo na ty dotazy odpovíme. Klidně se nebojte, je nás tady spousta a spousta, tak asi nedokážeme odpovědět na všech třeba 50 dotazů, které třeba přijdou, ale slibuju, že odpovíme na všechno. Pokud ne přímo tady na tom webináři, tak na zbytek odpovíme minimálně e-mailem, případně se s vámi můžeme spojit a pobavit se o nějakých třeba konkrétních záležitostech. A pokud byste měli zájem o nějakou konzultaci ohledně řešení Acronis, nějaké dotazy, nebo co a jak použít, klidně napište tak nějakou poznámku, ať se vám ozveme, není problém se spojit a potom domluvit. No a na závěr si zasoutěžíme o 3 licence Acronis True Image, tak jak jsme slibovali, budou 3 otázky za každou správně zodpovězenou, nejrychleji správně odpovězenou otázku bude 1 licence Acronis True Image. Ty licence pošleme ještě dneska, takže už se můžete pomalu těšit. Tak, pojďme na to. Produkt Acronis Backup Advanced for PC, o kterém dneska ten webinář bude. Tak jedná se o nejvyšší edici zálohovacího řešení Acronis pro zálohování stanic. Takže nejvyšší edice pro zálohování stanic od Acronisu, je to takový all-inclusive, nebo možná ultra-all-inclusive mezi zálohovacími řešeními. A to je teda ta nejvyšší edice a tady k tomuhle tomu bude mít Honza dneska ukázku, o tom se to bude dneska ten webinář točit. Jsou nějaké alternativy k tomuhle tomu řešení? Určitě ano. Těch možností, jak se dá řešit imaging nebo vůbec tvorba obrazu a obnova obrazu disku neboli imageů, je několik možností. Kdybych odskočil a trošku odběhl, tak jedna ta možnost je zálohování, no, řešení pro zálohování stanic. To je to, čím se dneska budeme zabývat. A druhá možnost, jak se dají image pořizovat a obnovovat, tak je taky deployment. Řešení pro deployment stanic. Máme tady produkt Acronis Snap Deploy. A pokud vás zajímá možnost třeba nějaké hromadné instalace nebo třeba tvorba, obnova záloh ze zaváděcího média, bez instalací, jenom nějak nárazově třeba nebo jednorázově, nebo třeba distribuce image v učebně, tak přesně pro tohle to je produkt Acronis Snap Deploy, respektive řešení pro deployment. Takže tady bych odkázal, pokud tohleto téma by vás zajímalo, dneska na to není prostor, pokud tohle téma by vás zajímalo, tak určitě pojďte na stránky acronis.cz a tady v pravé části obrazovky nebo toho webu můžete kliknout na videa a tady máme už několik videí, většinou to jsou záznamy z nějakých dřívějších webinářů anebo prostě nějaké návody a tady bych doporučil to video druhé zhora na levé straně, jak na obnovu stanic za pár korun. To je to řešení toho deploymentu, které lze taky pro stanice použít. Takže hromadná obnova image, tvorba a obnova image ze zaváděcího média, nepravidelné zálohování, mít nachystaný nějaký image, tak to je deployment, mrkněte když tak na video. Ale my dneska budeme řešit teda to zálohování stanic, ten bod číslo 1. Takže půjde nám o nějaké pravidelné zálohování nějakých unikátních strojů, stanic, notebooků a jaké tady jsou možnosti. Acronis tady má v této oblasti hned 3 produkty. Jednak je to legendární Acronis True Image, dneska nejprodávanější zálohovací řešení v češtině. Acronis Backup for PC je druhá možnost. Acronis Backup Advanced for PC je možnost číslo 3.
To je ten produkt, kterým se budeme dneska zabývat. Jedna z nejčastějších otázek, které tady míváme, je, který z těchto tří produktů použít. Typicky přijde někdo, kdo potřebuje zálohovat ať už doma, nebo ve firmě, nebo kdekoliv, a teďka potřebuje poradit s tím, který ten produkt je pro něj nejvhodnější. Samozřejmě ty produkty se liší, jednak svými vlastnostmi a možnostmi, ale taky samozřejmě cenou a způsobem používání. Takže já si dovolím tady na tom dnešním webináři nejprve ty tři produkty malinko srovnat, využít tady ten prostor k tomu, abych vysvětlil, který ten produkt je vhodný pro jaké zálohování. Zkrátka, abych tady pomohl vybrat to vhodné řešení. Takže mrkneme na několik málo tabulek. V levé části vlastnosti, potom napravo ty jednotlivé produkty, Acronis Pro Image 4PC, Acronis Backup 4PC v modrém sloupci, Acronis Backup Advanced 4PC v zeleném sloupci. A pojďme se podívat na to, kam se který produkt hodí. Tak, pokud se jedná o domácnosti a malé kanceláře, určitě vhodným produktem je Acronis True Image, případně Acronis Backup 4PC. Pokud je to do několika strojů, menší prostředí, můžete využít tyhle produkty. Pokud se jedná o domácí používání na ten domácí počítač, notebook, případně tablet s operačním systémem Windows, tak tam není moc co řešit, není moc kde váhat, určitě doporučujeme Acronis True Image. Acronis True Image, protože je to nejjednodušší a nejlevnější řešení pro zálohování stanic nebo PC a notebooků. Takže tohle je řešení určitě, které je vhodné na doma. Nemá moc cenu řešit, jestli Acronis Backup Advanced 4PC, Acronis Backup 4PC. Moc tohle to nevyužijete, takže jednoznačně True Image. U těch společností teda potom tam samozřejmě je ta možnost použít jak ten True Image, Backup 4PC, tak Advanced 4PC. Tady tuhletu tabulku prosím vás berte jako takovou orientační. Je to takové doporučení, není to striktní, ano, můžete samozřejmě i ve firmě použít True Image, samozřejmě, jak jsem říkal, je to levné řešení, takže dá se využít, pokud třeba ten tlak na finance tam je, ale zase samozřejmě nejsou takové možnosti potom. Ukážeme si to v těch dalších slidech, protože pokud se jedná o několik stanic, Tak samozřejmě tam můžete využít všechny tři ty řešení, ale pokud se jedná o desítky nebo stovky stanic, tak tam už opravdu, ale doporučili bychom Acronis Backup Advanced 4PC, to znamená to nejvyšší řešení pro zálohování stanic. Je to dáno tím, že tento produkt má větší možnosti, co se týče zprávy, a to si, nebo především zprávy, a to si ukážeme. Tak další slide, pokud bychom měli srovnat možnosti zálohování těch tří produktů, tak tady Je to podobné, samozřejmě není to stejné, ale je to podobné. Zálohování image, tvorba a obnova image, všechny tři produkty. Zálohování datové, můžete si vždycky vytvořit zálohu souboru adresářů ve všech těch variantách. To zálohování můžete vždycky spouštět z operačního systému, s nainstalovanou aplikací pod operačním systémem. Případně můžete ten stroj nabootovat ze zaváděcího média a vytvořit si zálohu mimo operační systém, aniž by tam ten program byl dokonce nainstalovaný. V čem tady se ty produkty liší, tak to je podpora běžících databází. Pokud používáte produkt Acronis True Image a například vám na tom počítači poběží databáze SQL, tak Acronis True Image vám neudělá zálohu takové partitiony nebo takového disku. No, takže pokud používáte databáze, tak potom je třeba sáhnout po těch podnikových verzích Acronis Backup 4PC nebo Advanced 4PC. Takže to je takový hlavní rozdíl. Dostáváme se k té zprávě, kde už tady těch rozdílů je spousta. Tak True Image a Backup 4PC mají pouze lokální zprávu. Jak jsem říkal, je to pro takovéto menší prostředí. Pokud vám stačí si ty stroje obejít, nainstalovat, tak můžete využít. Pokud těch strojů je ale desítky, tak určitě se hodí centralizovaná vzdálená zpráva, kterou má jenom advanced verze. Zpráva na základě skupina politik, takže vy pokud máte různé stroje, tak si vytvoříte z verzi Advanced 4PC, vytvoříte si skupiny těch strojů, ať už statické, do kterých si zařazujete stroje, nebo dynamické, třeba na základě operačních systémů, nebo třeba rozsahu IP adres a tak dále. Vytvoříte si skupiny těch strojů a můžete na ty skupiny aplikovat různé politiky zálohování například. Management server a uzel uložišť pro
pro to, abyste mohli vytvořit spravované centralizované úložiště, případně PXS server, už najdete jenom u té advanced verze. Samozřejmě u toho zálohování nemusíte vytvářet ty zálohy jenom ručně. Vy si samozřejmě vytvoříte nějaký plán zálohování, že třeba jednou denně se bude dělat nějaký přírůstek nebo rozdíl, a tohle to potom probíhá automaticky. Takže dalo by se říct, že stačí ty standalone edice bez té vzdálené zprávy, že třeba těch svojich 30 strojů obejdete, nastavíte a ono si to pak běží. Je to tak, je to levnější řešení, takže dá se to takhle použít, ale upozorňuji tam třeba na jednu věc, pokud vy třeba změníte úložiště, tak zase změníte úložiště z nějaké NASky na jinou nebo prostě na nějaké větší úložiště, budete to chtít přesměrovat, tak všechny ty stroje bude třeba obejít, nastavit v té úloze zálohování toho, že se ty zálohy mají ukládat jinam, do jiného nového úložiště, a tyhle ty změny jsou prostě docela pracné. U toho řešení Acronis Backup Advanced for PC naproti tomu pouze změníte volt, nastavíte to úložiště na tu novou NASku, dejme tomu, a všechny ty zálohy automaticky padají tam a je to otázka třeba 5 minut. Tak co se týká teda těch úložišť, tak všechny ty produkty umožňují ukládat zálohy jak na lokální disky, tak do sdílených úložišť, na sdílené místo na serveru, NASky, FTP server a tak dále. Takže v tomhletom rozdíl není, můžete si ty zálohy ukládat do sítě, dokonce můžete ty zálohy postupně přesouvat, tohleto umí ty produkty prakticky všechny, nebo využít třeba staging, že se ty zálohy postupně přesouvají anebo duplikují do několika úložišť. Všechny ty tři produkty dělají vždycky kompresi záloh, takže zálohuje se jen to, co je obsazeno na tom disku, to se ještě zkomprimuje. V případě advanced verze se může využít navíc deduplikace, kdy data, která jsou uložena v zálohách, vícekrát se ukládají pouze jednou. A pokud ve firmě používáte pásky, páskové jednotky, autoloadery a chcete využívat nadále se zálohováním jak pro stanice, tak tady jednoznačně nelze použít nic jiného než to advanced řešení, které to podporuje. Je to díky tomu centralizovanému vaultu, který si lze zřídit, a tomu uzlu úložišti, který to řídí. Co se týče podporovaných operačních systémů, tak tady Windows 8, 7, Vista a XP podporují všechny ty produkty, Windows 2000 Professional, potom jen ty podnikové edice, Acronis Backup for PC, Acronis Backup Advanced for PC. Samozřejmě, kdybych odbočil, co se týče serverů nebo třeba virtualizace, Acronis také podporuje, ale s jinými edicemi, s jinými produkty, takže to zase bude třeba na nějaký jiný webinář. Ale samozřejmě servery Linux, Windows, VMware, Hyper-V, Acronis podporuje jinak obecně taky. Co se týče obnovy, zase můžete samozřejmě, pokud máte zálohu celých strojů nebo disku, diskových oddílů, tak můžete obnovovat celé stroje, to znamená obnovit disky, oddíly, případně z těch záloh můžete vytáhnout jenom potřebné soubory. Můžete samozřejmě obnovovat na holé železo, to znamená, pokud vám stroj havaruje, nebo třeba je tam nějaký hardwareový problém, vyměníte pevný disk, tak samozřejmě není třeba instalovat operační systém a pak pod operačním systémem spustit obnovu nějakou datovou nebo programovou, ale jednoduše nabootujete ten stroj ze zaváděcího média akronisovského, obnovíte celý ten stroj do původního stavu, aniž by bylo třeba cokoliv předtím provádět. Obnova na odlišný hardware, tuhletu funkcionalitu najdete ve všech těch produktech. Pokud máte jakoukoliv licenci Acronisu, vždycky můžete obnovovat na odlišný hardware. Nemusíte si držet stejné železo ve firmě. Migrace, pokud je třeba zvirtualizovat, převést ty stanice nebo stroje obecně do virtuálního prostředí nebo zpět, nebo na jiný hardware, umožní všechny edice. Tvorba disaster recovery plánu, to je šikovná věc, kterou najdete v těch podnikových verzích. V podstatě, pokud člověk s tím zálohováním začíná, nemá třeba tolik zkušeností nebo ještě není tak znalý v té oblasti, tak určitě mu pomůže to, že jakmile si vytvoříte plán zálohování, tak ten program samotný vám vytvoří a vytiskne, třeba můžete si vytisknout disaster recovery plán. To znamená, v okamžiku, kdy potom nastane nějaký problém, je třeba obnovovat, ať už data nebo stroje nebo cokoliv,
tak máte v ruce jakýsi návod, který vám krok po kroku řekne, co máte dělat, jo, jak postupovat. Tohle to je dobré založit někde s tím zaváděcím médiem a mít po ruce v okamžiku, kdy je nějaký problém, tak potom fungovat takto. No a potom vzdálená obnova, tak to je samozřejmě u advanced verze. Může to fungovat tak, že administrátor si spustí management konzolu u sebe, spustí PXZ server akronisovský a ten stroj, který má nastavený bootování ze sítě, stačí restartovat, spustí se tam agent a vy z management konzoly můžete provést obnovu. Nebo samozřejmě spustit toho agenta ze zaváděcího média. Co se týče licencování, tady ve všech případech je třeba mít licenci pro každý zálohovaný stroj, nebo samozřejmě obnovovaný stroj, zkrátka licenci pro každý stroj, na kterém se s Acronisem pracuje. V případě té advanced verze management není placený, to je věc, která je součástí těch licencí, zkrátka potřebujete jenom tolik licencí, kolik máte zálohovaných strojů, stanic. Pokud si ten program koupíte, tak ve všech případech ten program můžete používat doživotně. Není to žádná subskripce, nějaká roční licence, nic takového, prostě si koupíte produkt, tak ho můžete doživotně používat. Jo? Samozřejmě tu danou verzi, pokud je potom potřeba mít novější verzi, třeba při změně hardwareu nebo novějším operačním systému a tak dále, tak potom k těm novějším verzím se dá dostat buď to koupením upgradeu, to je v případě Acronis Image for PC, to je jediná možnost. Pokud za 2 roky budete chtít prostě novější verzi, tak se dá koupit cenově zvýhodněný upgrade. Naproti tomu u těch podnikových edicí, tam je těch možností více, jak se dostat k novým verzím. Jednak ty licence sami o sobě, jakmile si je pořídíte, tak mají v sobě roční maintenance, což je taková přeložená údržba, kdy máte ochranu po dobu 1 roku. Pokud v té době 1 roku vyjde nová verze, tak vy ji získáváte zdarma, za novou verzi neplatíte. Tu maintenanci dokonce můžete potom prodlužovat a pokud ji prodlužujete, tak zase máte nárok na novější verze. Pokud ta maintenance vám vyprší, neprodlužujete, zase do prodlužování té maintenance vás nikdo nebude nutit, a pokud vyprší ta maintenance, tak potom se dá ještě pořídit upgrade. Tak já už pomalu končím poslední slide, co se týče cen nebo porovnání cen těch řešení. A potom už bude následovat Honzova ukázka, takže to zajímavější z dnešní části je teprve před námi. A připomínám, že pokud jsou nějaké dotazy, cokoliv by vás zajímalo, nebo chcete něco vidět třeba v tom produktu, jak se nastavuje něco, cokoliv, napište do pole questions a my se pokusíme odpovědět na všechny dotazy tady. Pokud by jich bylo nějak hodně, tak odpovíme mailem nebo se ozveme. Tak, a co se týče cen, tak jak už jsem říkal, Acronis True Image je nejlevnější řešení, tady to vidíte, licence od 1175 korun. Pokud byste těch licencí pořizovali více, tak od 3 je tady sleva nějakých 46%. Je to tím, že existuje taková trojlicence pro tenhle ten produkt. Je to Acronis True Image for PC 3 Computers, který prostě cenově je velmi výhodný. Pokud máte 2, 3 a více strojů, můžete nakupovat tyhle ty edice. U Acronis Backup for PC je cena 1932 koruny, při 5 a více strojích licencích to klesá o nějakých 8%, při 20 a více licencích o 15% do třetí cenové hladiny. U Acronis Backup Advanced for PC je cena 2772 koruny, další level sleva je od 10 licencí a třetí level 15% sleva od 100 a více licencí. Potom Ty produkty se dají zlevnit tím, že se dá pořídit nižší typ maintenance. Oni jsou ten maintenance jakoby dva typy. Dá se to o malinko zlevnit tím, že se pořídí ta nižší verze maintenance. To bych tady úplně nerozebíral, pokud by to někoho zajímalo, tak se můžeme pobavit. Samozřejmě školy a neziskové organizace, státní správa mají slevy, EduGov. A pokud máte nějaké licence konkurenčního řešení, zvažujete přechod na Acronis, tak tady je nějaké cenové zvýhodnění, pokud byste přešli. Takže ty ceny, které tady vidíte, tak jsou nejvyšší možné, jaké existují. Doporučuji vždycky se ozvat, nechat si to nacenit. Jednak už tím počtem třeba se dostanete do dalšího levelu, druhá se dá použít
nižší typ maintenance, případně ten konkurenční upgrade. Zkuste se vždycky ozvat, je lépe se o tom pobavit a zvolit pro vás tu nejlepší variantu, než někde nakoupit a pak si říkat, že to bylo třeba zbytečně drahé. Ta stejná tabulka v eurech pro slovenské kolegy, takže jinak ten zbytek je úplně stejný. A my se dostáváme teda zpět k produktu Acronis Black Advanced for PC, takže viděli jsme, že to je ta nejvyšší edice, má nejvíce možností. A podíváme se na to, jak to vypadá, jak to funguje. A nám už tady naskočil obrázek, slide toho, jak by to mohlo vypadat v síti s tímhletím produktem. A já už bych k tomuhle tomu předal slovo Honzovi, který už tady netrpělivě čeká, aby nám o tom mohl něco říct a udělal ukázku. Takže vydržte, pak po ukázce budou dotazy a soutěž o 3 licence Acronis True Image. Dobrý den, děkuji ti, Aleši, za slovo. A před náma je ilustrační obrázek, jak může takové nasazení Acronis Backup Advance for PC v reálném nasazení vlastně vypadat. Vezmu to teda zprava doleva. Na pravé části vidíme nějaké počítače či notebooky, na které se vlastně nainstalují Acronis agenti. K tomu je určitě dobré zmínit ještě co se týče licencování. Licenci nebo Acronis licencuje vždycky právě tyto agenty. Jo? To znamená, neplatíte za žádné další komponenty, jako je třeba ten management server, storage node, PX server a podobně. Vždycky se licencují jenom právě ty zařízení, ti agenti, které provádí to dané zálohování. Tak, když půjdeme kousíček více vlevo, tady zřejmě asi bude nějaký switch a dole máme komponentu storage node, což je součást to Acronis Advanced verze, která právě odpovídá za ty centrální úložiště, centrální spravované úložiště. Storage node může spravovat například nějaký storage na SAN síti, může spravovat samozřejmě nějaký storage na páskových mechanikách. Lze samozřejmě spravovat i nějakou sdílenou složku na NAS úložišti. A celé se to vlastně řídí tady tou oranžovým serverem Acronis Management Server, kde se vlastně konzolí připojíte v podstatě z jakéhokoliv počítače a spravujete z pohodlí vaší kancelářské židle veškeré zálohování napříč celou vaší firmou. Takže opravdu je to velmi, velmi pohodlné. Možná bych ještě doplnil, co tady není úplně znázorněno. Pakliže budete mít více poboček, propojené třeba nějakou VPNkou, management server je vždycky jenom jeden, hlavní na centrále. Na ty pobočky se instalují jenom tady ty storage nody a samozřejmě za předpokladu, že máte na té dané pobočce nějaké úložiště, kam ty zálohy chcete ukládat. Tak, já tady mám pro vás připravený ukázku, možná na začátek. Mám tady dvě nějaké stanice, jsou to sice virtuály, ale jsou tady klasické Windows 7. Můžeme otevřít konzoli. Tak, jo, klasický Windows 7 Professional, úplně čistá instalace. Jak vlastně postupovat, jak začít? Pakliže zakoupíte licenci, je potřeba si někde stáhnout instalační soubor. My tady pro ten úkon máme krásný návod, jak postupovat. Já vám ho posílám hned do chatu teďkom. Tak, měli byste mít odkaz právě tady na ten návod. Během pár kroků uděláte registraci na Acronis portálu, odkud vlastně stáhnete instalátor, nainstalujete. Nainstalujete management server, já to vezmu úplně od začátku, po instalaci to vypadá nějak takhle.
vlastně to, teď jsme spustili management konzolu. Máme na výběr tři možnosti. Můžeme buď spravovat tenhle ten stroj, pakliže na něm je nainstalovaný nějaký agent, to znamená připojíme se napřímo k agentovi. Můžeme samozřejmě spravovat napřímo i jakýkoliv vzdálený počítač, pak volíme tady tuhle druhou volbu, no a nebo se samozřejmě můžeme připojit tomu management serveru. Já se teda připojím k management serveru a vypadá to nějak takhle. Acronis má krásný přehled, dashboard, kde je vlastně vidět, jak nám to zálohování probíhá, jestli máme nějaké chyby, vidíme tady backup plány a vidíme tady i nějaké úložiště, statistiku úložišť. Další sekcí je sekce Machines with Agents, kde vlastně vidíme všechny stroje, na kterých máme nainstalované agenty a kteří jsou přiřazeni k tomu management serveru. Je tady vidět, jestli ten agent je offline, online, kdy byl naposledy jakoby úspěšně zazálohován a podobně. Jelikož je to management server a manažovat se v té řadě Acronis Backup Advanced dá nejen stanice, ale třeba i virtuální servery, pak když máte nějaký virtuální server, tak jak v našem případě můžete samozřejmě vidět i ty dané virtuální stroje. Sekce Backup Plans and Tasks, tady vlastně vytváříte ty zálohovací plány. Můžete samozřejmě zálohovat nebo vytvářet zálohovací plány jak pro jednotlivé stroje, nebo tak i pro celé skupiny, což si ukážeme za chviličku. Co je určitě důležité, sekce Vaults, neboli úložiště. Zde se právě definují centralizované úložiště a ty se potom používají při tom zálohování jako místo, kam ukládat ty zálohy. Sekce Storage Node obvykle, nebo typická instalace je taková, že ten management server je zároveň i ten Storage Node. Samozřejmě pro větší nasazení je doporučeno mít dedikovaný Storage Node. Pakliže budete mít více poboček, kde budou ty storage nody, tak tady se potom ty jednotlivé storage nody přiřadí. Je tady potom i náhled na licenční server, kde statistika nějakých licencí a podobně. Nějaké výstrahy, samozřejmě kompletně celý log. Tak, jak vlastně začít? Co je určitě dobré udělat, co nejdříve udělat, tak si založit právě nějaké to úložiště. Acronis v podstatě podporuje dva typy úložišť. Jedno je právě nespravované a jedno je spravované. Jaký je mezi nimi rozdíl? Nespravované úložiště je takové, kdy vlastně ten management server si zapamatuje jenom jakoby tu cestu k tomu úložišti a pověření. A celou tady tuhle cestu deleguje jakoby na klienty. To znamená ve výsledku nespravované úložiště, agenti, kteří provádějí zálohování, komunikují napřímo s tím cílovým úložištěm. Druhá možnost je spravované úložiště. Vidíme, že tady už vybíráme vlastní storage node. A v takovém případě ti agenti komunikují pouze a jen s tím storage nodem, a ten jako jediný komunikuje s tím cílovým úložištěm. To znamená, není tam přímý přístup agentů těch stanic do toho cílového úložiště. Co je další výhoda toho spravovaného úložiště? Tak pokud máme nastavenou nějakou konsolidaci nebo třeba ověřování, tak to neprovádějí ti agenti, ale provádí to ten storage node. To znamená, opravdu ten agent jenom nasype data, zálohy na storage node, o nic víc už se nestará. Což samozřejmě zkracuje obvykle u těch stanic nějakou dobu zálohy. Já teda vytvořím nespravované úložiště pro test a přiřadíme nějakou cestu. Tak, máme tady nějaký Synology server.
Počkat, než se nám to přihlásí, vylistují složky. Takže abych to zrekapituloval, po instalaci první, co udělat určitě, tak založit nějaké centralizované úložiště. Určitě doporučuji, než v každém backup plánu nějakým způsobem navádět nějakou sdílenou složku, je jednodušší založit opravdu centralizovaný vault. Tak, můžeme vytvořit nějakou složku, máme tady třeba webinar. A nad tady tou složku, tak složka s tím názvem už nám tu existuje, tak dáme tak uložíme, no, založíme novou složku, webinář, Acronis Backup Advanced PC. Tak, OK. Máme založený vlastně centralizovaný vault s názvem webinář. Další krok, nastíním situaci, sedíte v kanceláři, potřebujete prostě na 20 počítačů vzdáleně nainstalovat agenta. Jak to udělat? Zase všechno řeší centralizovaný management server, tools neboli nástroje, install Acronis Components. Tady máte na ně několik možností, jak ty dané stroje najít. Dá se to dělat třeba z Active Directory, kde nám to vylistuje stroje. Takže buď takovým způsobem, nebo já budu volit přímo pomocí a třeba nějakého hostnameu. Tak já napíšu tady pověření. OK. Teďkom se vlastně management server dotazuje na ten počítač, jestli tam už nějaké komponenty jsou nainstalovány. Úplně stejným způsobem potom případně provádíte update těch agentů. Jo, kdyby tam nějaký agent byl, tak prostě vám tady napíše, že už tam něco nainstalováno je a můžete provést aktualizaci. Tak já zkusím ještě najít ten druhý virtuál, ať to máme kompletní. OK. Jinak samozřejmě jde tady procházet síť a můžete proklikat veškeré. A jsem asi zadal nějaké špatné heslo. Nevadí. Necháme teda jenom ten jeden virtuál, se nezdržujeme. Půjdeme dále. Tady nám to vlastně vypíše, které komponenty chceme nainstalovat. Proto zálohování stačí akorát Agent Core a Agent for Windows. Nic víc v podstatě není potřeba instalovat. Variantně můžete ještě nějakou třeba management konzolu, ale jak říkám, standardně tady tyto dvě komponenty. Na dalším kroku se zadává, odkud se mají brát licence. Tak my tady máme licenční server, takže akorát zadám pověření. A Acronis si vlastně z licenčního serveru vezme požadované licence. Můžeme tady potom v dalším kroku specifikovat, jestli se má zálohování spouštět pod nějakým účtem doménovým, nebo jestli si Acronis má vytvořit vlastní účet. Nechceme odesílat žádné ukázky. Předposlední krok je vlastně nějaký náhled, co se bude dít. A v tento moment už se vlastně na daný počítač kopírují dané balíčky a za chvíličku začne hned instalace. Takže provádíme vlastně takto vzdálenou instalaci. V našem případě pro rychlost jenom jedna stanice, ale takto lze udělat klidně 10, 20 i několik set stanic. Všechno vlastně vzdáleně. Tak, ono bude teď asi minutku trvat, než se nám to nainstaluje, tak já vrátím na chvíličku slovo Alešovi a on vám ještě něco poví dodatečně.
Tak, děkuji za slovo. Než se nám to tady teda nainstaluje, tak já bych využil chviličku a zmínil alespoň krátce informaci o nějakých akcích, které tady aktuálně Acronis má na třetí čtvrtletí. Jednak akce, promo akce číslo jedna, přechod ze standardového řešení na advanced řešení. Pokud se najde někdo, kdo má produkty Acronis Backup for PC, Acronis Backup for Windows Server a tak dále, zkrátka ty produkty, které nemají v názvu Advanced a chtěl by právě využít ty možnosti těch Advanced verzí, to znamená tu centralizovanou správu, tak se dá teďka za výhodnějších podmínek přejít na ty Advanced edice. Jo, typicky menší firma, která roste a začala s těmi standardovými řešeními a teďka by potřebovala už spíše ty advanced verze, tak tady do konce září se dá využít a za velmi zajímavých podmínek se dá takto přejít na ty advanced verze, využívat ty funkcionality těch advanced verzí. Další akce, která je na třetí kvartál, to znamená do 30.9., tak to je nejvyšší edice zálohovacích řešení Acronis. Acronis Backup Advanced Universal License, sleva 25% na tento produkt. Tak to je akce, která je prodloužená už po třetí asi. Takže je to vlastně prodloužení téhleté akce, které už bylo. Jedná se vlastně o nejvyšší edici zálohování, která teďka cenově vychází lépe než jiné produkty, které jsou třeba běžně i dražší. Můžeme se mrknout i na dotazy zatím, než se nám ta instalace, než nám to proběhne. Tak. Díváme se, tak dotazů přišlo zatím obrovská spousta, tak já doufám, že se nám podaří zodpovědět všechny, teda respektive určitě odpovíme na všechny, buď to tady na webináři, anebo na zbytek třeba mailem. A první dotaz. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, zda poskytnete vaši prezentaci i pro nás. Tak to není problém, můžu určitě poslat, jinak bude určitě záznam z tohohle webináře a ten zase klasicky dáme na web. Když tak odkaz na ten záznam vám pošlu a můžete si to kdykoliv pustit, kdykoliv přehrát, případně poslat kolegům, ať se také podívají. Tak další dotaz, jestli bude Acronis Trojka kompatibilní s přicházejícím operačním systémem Windows 10, tak já to nedokážu, takto, aktuální verze 2015 nedokážu říct, nedokážu, máme předběžně slíbeno, že snad ano, že tam bude update, který by měl Windows 10 podporovat, takže dá se předpokládat, že asi ano, a potom další verze True Image, určitě ano. Takže záleží, nedokážu vám to slíbit, máme předběžnou informaci ve Acronisu, že by tam ta podpora být měla, ale nedokážu vám to garantovat v tuto chvíli. Ty informace nejsou 100%. Tak, mám Acronis Trojka 11 bootovatelné médium, bohužel ztratil jsem licenční klíč, dá se s tím něco dělat. Já bych poprosil, zkuste se nám ozvat na mail info@acronis.cz, připomenout se, a myslím, že můžeme něco vymyslet určitě. Tady je dotaz asi na Honzu. Další dotaz, co tady vidíme. Mohu zálohovat pomocí SSH na centralizované spravované úložiště? Přímo pomocí SSH ne, nicméně samozřejmě zálohy lze šifrovat ve zdroji, to znamená po síti se už přenášejí pouze šifrované data, takže z tohoto důvodu je to naprosto bezpečné a myslím si, že plně splňuje veškeré bezpečnostní standardy. Další dotaz taky, co se týče bezpečnosti, jak provádět zabezpečenou zálohu. FTP je samozřejmě nešifrovaný přenos.
Podpora šifrovaného FTP už je, určitě ano, anebo jak říkám, předchozí odpověď, všechny zálohy jdou zašifrovat ve zdroji, to znamená opravdu přenášejí se jenom jedničky nuly, které bez klíče jsou naprosto nevýznamné a není, je možné vlastně přenášet přes nešifrované spojení. Tak další dotaz, jestli je možné šifrovat uložené zálohy, tak já bych to možná obrátil, ono to funguje trošku jinak, vy si vlastně v tom plánu zálohování nastavíte, jestli ty zálohy mají být šifrovány nebo ne. Pokud samozřejmě dáte šifrované zálohy, tak ty zálohy šifrované budou. Jo? Ty zálohy, pokud jsou vytvořené, tak už je nezašifrujete, nebo respektive můžete si je zašifrovat nástrojem třetích stran samozřejmě. Jestli je možné, další dotaz, jestli je možné zálohy duplikovat na připojený USB hard disk, například k serveru ale, nebo Synology NASu třeba. Tak ty zálohy dá se přímo dokonce dá se přímo nastavit, aby ty zálohy vlastně se rovnou duplikovaly, aby se repliky těch záloh ukládaly na druhé úložiště. Tohle to se dá určitě nastavit přímo v programu. Tak, pak tady jsou nějaké individuální dotazy, které bychom si asi dovolili odpovědět píše mailem. Tady dotaz ještě obecný, který bych asi odpověděl. Jak je na tom zálohování běžících aplikací, například připojeného PST souboru? Tak Acronis otevřené soubory, běžící aplikace, databáze samozřejmě zálohuje. Tam s tímhletím není problém. Jediná záležitost je, jak jsem říkal, ohledně Acronis True Image produktu nepodporuje zálohování databází, jako je SQL a jiných. Jinak otevřené soubory a databáze zálohovány jsou. Je to technologie, kterou Acronis používá x let a funguje to. Určitě možná bych jenom doplnil, musíte zálohovat imagingově, samozřejmě, ne souborově, pak když děláte image celých disků či oddílů, není s tím absolutně žádný problém. Tak, děkujeme v tuto chvíli za dotazy, pokud ještě budou nějaké další tak nápady nebo dotazy, tak klidně pište, jinak si bych předal slovo zpátky Honzovi, který by nám dokončil ukázku a pak si zasoutěžíme teda o ty tři licence. Tak, se nám to mezičase nainstalovalo, vidíme, že vlastně nejdřív se ty balíčky nakopírovaly na danou stanici, provedla se instalace a v poslední krok daná stanice se nám přidala na management server. To můžeme ověřit následovně, když se podíváme All Machines with Agents, máme tady novou stanici Webinar 1, kterou jsme vzdáleně teď nainstalovali. Co nyní? Máme teda nainstalováno, máme tady několik počítačů. Je potřeba si teď rozmyslet, jak vytvořit ty backup plány, jak vlastně zálohovat. Jak už jsme tady nastínili, dají se tady dělat i různé složky, ať už, nebo respektive skupiny, ať už nějaké statické či dynamické. Dělá se to Machines with Agents pravým tlačítkem Create Group. A tady si už pojmenujeme nějakou složku nebo skupinu, může být buď statická, to znamená ručně si do té skupiny přidáte některé agenty, anebo dynamická na základě nějakých kritérií, to znamená třeba operační systém, do téhle složky půjdou všechny agenti nebo stroje třeba z Windows 7. Jo. To znamená, takhle se dá velice jednoduše vytvořit skupiny. Máme třeba nějakou testovací skupinu a teď tam můžeme přiřadit toho agenta s tím webinářem, add to another group, test, OK, když se podíváme, máme tady náš webinář testovací. V čem spočívá síla těch složek? Je to velmi dobrá věc tehdy, když si vytvoříme vlastně backup plán a jako items to backup, to znamená to, co se bude zálohovat, zvolíme celou tu složku. V ten moment, když máme vytvořený takový backup plán, jakmile do té složky, ať už ručně, či automaticky na základě nějakých kritérií, spadne nějaký další agent, automaticky se provede deploy toho backup plánu a automaticky se bez jakéhokoliv vašeho přičinění začne prostě zálohovat. To znamená, když si opravdu rozumně nadefinujete takové backup plány,
podstatě se nemusíte vůbec o nic starat. Přinesete nový notebook, nastavíte, nahrajete tam agenta, automaticky se začíná zálohovat podle nějakých pravidel. Co se týče toho backup plánu, já jsem teda ten backup plán založil nebo vyvolal takto pravým tlačítkem backup, nebo se to samozřejmě dá udělat tady přes backup plan and task, new backup plan. Vždycky se to skládá z nějakých 4-5 parametrů. Vždycky je to, co chceme zálohovat, kam to chceme zálohovat, jak to zálohovat a nějaké dodatečné nastavení. Tak, co chceme zálohovat, můžeme zálohovat celou teda tu testovací skupinu. OK. Kam to chceme zálohovat? Máme už prostě přednastaveno centralizované úložiště, takže ho prostě jenom vybereme, o nic více nestaráme. Single pass backup, obvykle u stanic vypnuto, tohle toto slouží pouze pokud na dané stanici nebo serveru se nachází nějaká aplikace, třeba SQL server a požadujeme granulární obnovu. Obvykle u stanic vypnuto, není potřeba. Tak, jak zálohovat? Na výběr máme několik zálohovacích plánů, buď je to jednoduchý plán, kde opravdu se to jednou za den nebo dle nastavení prostě pustí, moc více parametrů tam nastavovat nejde. Obvykle velmi, velmi často používaný GFS plán, v podstatě je to přednastavený plán, který jednou denně vám udělá increment, jednou týdně potom vlastně diferenciální zálohu a jednou za měsíc plný backup. Dá se tady potom nastavovat nějaká přímo retence, kolik těch denních záloh, kolik těch týdenních, kolik těch měsíčních. Tady byl dotaz vlastně, jak nějakým způsobem replikovat ty zálohy. Stačí opravdu zakliknout replicate a otevře se nám nová sekce, vlastně stejná jako ta předchozí, kam zálohovat a zase vybíráme. Může to být FTP server, SFTP server, může to být nějaká pouze složka sdílená nebo další centralizovaný vault. Jakmile takovou replikaci budeme mít nastavenou, tak Acronis postupuje tak, že udělá zálohu do primárního úložiště. Po dokončení té zálohy začíná automaticky replikovat, to znamená data z primárního úložiště kopíruje do toho sekundárního, terciálního a podobně. Tak, co je určitě ještě dobré a co bych zmínil, já si tady udělám nějaké třeba vlastní schéma, custom schéma, opravdu si to můžete nastavit, jak je potřeba. Co se velmi často používá, tak používají se takzvané kontinuální přírůstky, kdy opravdu jenom jednou na začátku se udělá full backup, potom už vždycky jenom nějaké inkrementy. Toto se velmi často používá tehdy, když se zálohují stanice, respektive hlavně notebooky, které jsou třeba velmi málo v té podnikové síti připojeny, často cestují, aby se opravdu, když už tam nějakou chvilku jsou, aby se opravdu aspoň ten inkrement vykonal. Nastavení je velmi jednoduché. Nastaví se vlastně jenom ta inkrementální záloha. Může se nastavit třeba co 3 hodiny. A tady bych určitě zdůraznil, na co se zaměřit. Abyste, jakmile, nebo hlavně týká se to těch větších nasazení, ale to zálohování je samozřejmě docela velký nápor na to úložiště a taky i na síť. To znamená, aby se vám všechny ty stroje nezálohovaly v jeden čas, v jeden moment, tak dá se tady pustit takzvané časové okno. A funguje to tak, že si tady nastavíte třeba nějaké rozmezí 1 hodiny, a jakmile ten backup plán je vypojován na ty dané agenty, tak se z toho intervalu 1 hodiny vygeneruje pro každého agenta náhodné číslo a o to náhodné číslo třeba o 10 minut se prostě to spuštění toho plánu posune.
Krásně se vám teda ta zátěž rozloží, nemusíte absolutně přemýšlet, prostě kdy, který stroj zálohujete, nemusíte to ručně tady nastavovat. Takže určitě doporučuji. Tím, že máme nastavené inkrementy a pokud budeme provádět tu plnou zálohu, samozřejmě inkrement vždycky musí být z začátku plná záloha. Pokud v tom úložišti žádná plná záloha nebude, i když je to nastaveno takto, tak se provede vždycky poprvé plná záloha. Určitě je dobré zapnout nějaké čištění toho archivu, tady bych chtěl zdůraznit, nikdy z toho úložiště fyzicky nic nemažte. Vždycky to mazání případně musí provést Acronis. Nastavíme teda retention rules, co se týče toho continuous incremental, tak nastavuje se to takto, že tady dáte konsolidaci a v ten moment vlastně, když ta záloha, ten archiv přesáhne 30 dnů, tak teď to máme nastaveno po zálohování, ale samozřejmě dá se to i nastavit jakoby na nějaký časový plán, tak jakmile ten archiv bude mít více jak 30 dnů, tak se vlastně ty nejstarší inkrementy začnou slučovat s tou plnou zálohou. Tady na tohle nastavení je určitě vhodné mít storage node a centralizované spravované úložiště, protože právě tuto konsolidaci potom bude dělat ten storage node. Nikoliv ti agenti, kteří jsou na notebooku a kteří jsou puštění pár minut nebo pár desítek minut jenom denně, nemusela by ta konsolidace doběhnout. Tak, pak tady máme samozřejmě nějaký název backup plánu a podobně. Jsou tady ještě nějaké dodatečné nastavení. Takový backup plán můžeme uložit. OK, ještě tady nemám žádný název. Tak a vidíme, že máme nový backup plán, klidně ho můžeme hned spustit. Tak ono to bude chvíličku trvat, protože se to musí rozdeployovat na ten stroj a potom by se měl spustit. Tak, už nám běží. V tenhle moment se nám vlastně zálohuje daná stanice. Jakmile přidáte nějakou dalšího agenta do té složky test, automaticky se podle tohohle plánu začne taky zálohovat. Takže tolik vlastně v kostce, jak nastavit, jak takové ty první krůčky udělat. Úplně na závěr bych možná ukázal, jak vypadá, co jsme tady zmiňovali, ten disaster recovery plán. Spíše ukážu, kde to vlastně nastavit. Default backup options a někde tady by měl být disaster recovery plán. A můžete si ho buď nechat posílat mailem, anebo já teda mám raději, ať se mi ukládá do nějaké sdílené složky, kde je vždycky odkudkoliv najdu. No, takže jakmile po každé záloze se ten disaster recovery plán vygeneruje, no a vypadá to nějak takto. Kouknem. Tady máme Acronis disaster recovery, máme tady třeba webinář 1. A já to musím, je to HTML a otevřeme si to prohlížeči. No, tak to vlastně vypadá disaster recovery plán. Opravdu je to krok po kroku, jak postupovat v případě nějaké obnovy, havárie. Je to výhodné i v tom, že tady vidíte třeba tu konfiguraci toho počítače a podobně. Co bych ještě možná dodal, možná jste si všimli, mám, ačkoliv samozřejmě Acronis Backup i Advanced verze je plně v češtině, já používám anglickou verzi, má to výhodu v tom, že no, má to v podstatě dvě výhody, a to především to, že jednak ty anglické buildy vycházejí o chvíličku dříve než ty české, ale pokud se potom řeší něco třeba i s technickou podporou, tak ty logy všechny jsou v angličtině a samozřejmě ta technická podpora, teď nemyslím jakoby nás tady, ale oficiální technickou podporu Acronisu, tak tomu samozřejmě rozumí lépe, než pokud ty logy budou česky.
Pokud budete mít ovšem českou verzi Acronisu, tak i ty disaster recovery plány budou plně v češtině. Takže je to jenom opravdu na vás, jestli zvolit českou či anglickou. Zálohování nám tady běží. Možná ještě ukážu, jak vlastně vypadá to úložiště. To není teď to, co jsme založili, to je tady to naše, co používáme. Jo, jsou tady archivy, jsou tady veškeré zálohy, takže tak to to vypadá. To je z mojí strany asi vše, nevím, jestli ještě Aleš něco k tomu řekne. Tak, děkuji Honzovi za ukázku, protože čas se nám nachýlil a tak se podíváme na tu soutěž. Dotazy, které jste posílali, tak částečně už jsme odpověděli. Zbytek dotazů, které tady mezi tím dorazil během ukázky, tak odpovíme mailem, a to ještě dneska každopádně. Takže nebojte se, že jsme se vám nevěnovali. Mailem půjdou odpovědi na ty otázky. Pokud se někdo něco ptal, tak dostane odpověď. Ten, kdo teďka vyhraje licenci Trojmič, tak dostane navíc k tomu licenci samozřejmě. Tak, soutěž bude probíhat tak, že bude vždycky jedna otázka. Vy prosím vás, na ní odpovídejte do pole questions. Ta nejrychlejší a správná odpověď získá licenci. Takže celkem hrajeme o tři licence, takže budou tři otázky. Tak, já si to tady otázky připravím. A tak, jenom poprosím o ještě malou chviličku. Tak, jsme nachystáni. Tak, a vy se prosím nachystejte taky, rozklikněte si pole questions a připravte se psát. Tak, otázka číslo jedna. Za jednu licenci. Napište prosím, jak se jmenuje nejlevnější řešení společnosti Acronis pro zálohování stanic. Takže nejlevnější možné řešení pro zálohování stanic. Na začátku jsme si říkali, že ty řešení pro zálohování stanic jsou celkem tři. Ty podnikové jsou dvě. A to nejlevnější je to pro to domácí řešení nebo pro malé společnosti. Tak, ještě počkáme chvíli, jestli nějaké odpovědi dorazí. Tak, odpovědi přišlo spousta. Myslím, že skoro všechny jsou taky správně. A jako první správně odpověděl pan Jan Bednar, nebo Jan Bednář. Omlouvám se, nevidím diakritiku, takže já si poznačím. A panu Bednářovi nebo Bednárovi gratulujeme a získává jednu licenci Acronis Trojmič, kterou pošleme ještě dneska odpoledne. Tak. Pojďme na další otázku, otázka číslo 2, opět za jednu licenci Acronis Trojmič, a otázka číslo 2 zní takto. Napište prosím, jak se jmenuje produkt společnosti Acronis, který poskytuje pokročilé možnosti zálohování stanic. Takže pokročilé možnosti zálohování stanic, který produkt, je to teda to řešení, které tady jsme ukazovali, nebo u kterého měl Honza ukázku. Takže jak se ten produkt jmenuje? Tak, scházejí se odpovědi, scházejí. Tak, a první správná odpověď. Tak, mluvíme první správnou odpověď. A těch odpovědí je tu taková spousta, že budeme chvíličku hledat. Tak, a první správná odpověď, teda ten odpověď měla být Acronis Backup Advanced for PC, a jako první správně odpověděl pan Lukáš Němec, takže gratulujeme. Já si poznačím. Takže pan Lukáš Němec dneska získá licenci Acronis Image. A třetí otázka bude, nebo otázka číslo 3, je jednoduchá v tom, že chceme vidět odpověď ve
stylu ABC, takže A nebo B nebo C stačí zadat, nemusí to povídat celou větou. Pokud odpovíte větou nebo vyjmenováním, samozřejmě uznáme, ale stačí odpovědět A nebo B nebo C. Takže v tom je to jednodušší. A na druhou stranu ta odpověď nebo ta informace tady nepadla na webináři, takže zase bude třeba přemýšlet. A já si to tady nachystám, ještě prosím chvíličku. Tak a otázka číslo 3 zní takto. Napište prosím odpovědi ve tvaru A nebo B nebo C, který z dnes probíraných produktů umožňuje obsah klasického pevného disku přemigrovat na, nebo přenést na SSD disk. Takže hard disk drive na solid state drive migrace, který produkt to umožňuje? Za A všechny produkty, za B Acronis Backup for PC a Acronis Backup Advanced for PC, anebo za C jen Acronis True Image for PC a žádný jiný produkt. Takže za A všechny produkty, za B Backup for PC a Backup Advanced for PC a za C True Image. Tak, jak říkám, odpověď tady nezazněla dneska, ale kdo Acronis trošku zná nebo sleduje, tak určitě bude vědět. Tak a já už jdu hledat prvního správně, první správnou odpověď. Tak a správná odpověď se skrývala pod písmenkem A, tedy všechny produkty. To je dnes docela běžná záležitost, jeden z důvodů, proč si Acronis koupit. Můžete si svůj pevný disk klasický převést na SSD disk bez jakýchkoliv změn. Dokonce i to, že ten pevný disk má jinou velikost, nevadí. Tohle to Acronis si s tím poradí. Tak a jako první správně odpověděl pan Luboš Plášil, takže gratulujeme. A pan Luboš Plášil dneska dostane licenci Acronis True Image. Tak, vítězům gratulujeme samozřejmě. Omlouvám se za to, že jsme malinko přetáhli. Těch možností, které Acronis nabízí, je spousta a ani Honza tady dneska nedokázal všechno předvést. Pokud byste měli zájem a chuť se podívat na něco třeba konkrétnějšího, nemáte čas si sami otestovat, tak dejte vědět, napište na info@acronis.cz nebo zavolejte a můžeme takovýhle podobný webinář udělat třeba jenom právě pro vás. Pokud by vás zajímalo něco konkrétnějšího, můžeme se pohojit přesně o tom, zkonzultovat přesně to, co by vás zajímalo. Jinak děkujeme i za dotazy, které jste dneska posílali. Jak jsem říkal, na všechny dotazy odpovíme. Co jsme nestihli tady na webináři, tak odpovíme mailem. A jinak teda děkujeme za pozornost a vítězům gratulujeme. Takže hezký den a budeme se těšit. Nashledanou buď to osobně, nebo na příštím webináři. Hezký den přeju, nashledanou. Nashledanou.